Ahoj, já jsem Maki a vítám se s dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau! Máme update Border Mystery 2 a já jsem se k tomu nedostala dřív než v sobotu. Hrozný, neměla jsem vůbec čas, ale dneska si to jdem zahrát. Je tady nový lobíčko. Jako, líbí se mi to, že tady je konečně něco novýho, co si budem. Tam to, jak jste jenom uzavřený prostě jakhle okolo těch baráčků, tak je to nic moc. Oh, tady dokonce i barák s terasou, ježiš, to je tak hezký. To je kavárna, prosím. Já ti víc času! Jsem si to nestihla projít. Jsem inocent. Taky, dobrý je to. A pivě, protože jsme to akorát zapli. A měli bychom prý tady Radikál. Tak to znovu. Měli bychom tady sbírat nějaký plážový míče nebo něco takový. Jo, sbírají se coiny i zároveň teda i míče a Maki umřela? Ne, já jsem neumřela. Jože, jsi tady byla z těch a víc. Ne, holka, bloděta holka se zeleným mečem. Ježiš, zabila šerifa. Sákra. Já jsem mrtvá. OK, to není moc dobrý. Koukneme se tady na event. Ne, projdeme se dřív kavárnu, protože takže vydrž co nejdíl. Máte tady i krásný piknik a máte tady kavárnu, koukejte na to, ježiš, to je hustý. Dokonce i ceny za Robuxy, jestli chcete celkem drahý kapučino jako za 4 Robuxy, ne, že ne? To, no počkej, když to převedeš, já nevím, kolik jako ten Robux by se převedl, no, kolik by to stalo. To taky nevím, ale jako bohužel to tam stejně jako nekoupíte, jo, to je jenom pro inspiraci. Si bych řekla, takže to je tak, jinak tady ještě můžeme jít do dalšího baráku, ne, jenom na terasu, okej, okay. Je to hezký, si můžeme představit, až já budu v důchodu, já si toho nedožiju, ale chápeme se, že prostě takovouhle terasku a budu tam takhle sedět v takovém tom houpacím křesle a čučet do okolí na lidi. Tady asi máme všechno modrý, to je hezký. To je hezký, takhle se vám prodloužil balkonek a můžete jít dokonce i balkonek tady nahoře. Ježiš, tak to je taky hezký. Teď nevím, jaký myslíš, dáme balkonek, aha, jo. Tady. Musí se nechat, že to vymyslel velice dobře, jinak koukám teda na ten event. Já tam mám bohužel svůj mikrofon, takže tam nevidím. Ale, dobrý, jsme inocent, chvilku prostě počkáme, jo. Zase potřebujete extrémně hodně míčů, takže já to rozhodně dělat nebudu. Já budu ráda, pokud si to párkrát zahru a získám tenhle ten meč. Ten většinou, nebo ty partikly na ten meč, chápám se, tak to většinou jako dostanu, víc už nejsem a tyjo, tenhle ten meč je melounová zbraně, to je hezká, tyjo. Melounová? Floral, tak tohle je hodně hustý meč, nebo nožík. Jo, ten má i partikly kolem sebe právě. Jo, ten poslední se mi až tak nelíbí, ale ten předposlední je fakt moc hezký, jdem teda sbírat. Já budu ráda teda, že seberu tak 10 míčů dohromady za dnešek. A tak, takže tak, prostě budeme, už jsme si to jako v podstatě prošli a teďka už jenom budeme sbírat. Ne. Nejsem si jistá, jestli tady zda nějaká nová mapa, ale řekla bych, že možná asi ne, ale nevím. Těžko říct, ale většinou jako bejvaj, takže mohla by možná bejvaj, být. No, takže uvidíme slez dolů, Maki, krása. Uvidíme, pokud se tam nějaká naskytne, teďka už budeme asi, už příště budeme hlasovat, jinak tady ve stokách teda někdo umřel. Ve stokách. Ve stokách, tady mě prostě někdo tam jako leží, jak kdyby, já nevím, jak usnul, jo. O, spíš ho trefila nějaká mrtvice, takhle. Maki, ale on neumřel, on opravdu usnul. To nevím, ale v celku dost coinů teda se mi zdá, jakože to jo, hodně coinů se tady spavnuje, ale já bych teda spíš radši teda měl ty věci teda jako... Ty míče, viď, no, než ty coiny. No, kdo jste se mnou, bože můj, dobrý, no. Okay, no taky bych asi čekala, že tady, jo, vedle mě kluk černý. Taky bych očekávala, že tady bude víc těch míčů než ty coiny, ale těch coinů jako je tady fakt hodně. Teoreticky máte teďka i šanci něco nazbírat navíc, jakože ty coiny, kvůli tomu, že se tady spavnou fakt hodně, takže si můžete i něco jiného pořídit. Což je jako fajn, ale ty míče by bylo lepší. Počkej. Myslíš si, že jsem našel tu holku? Ne, já nevím, dečko. Ne, těžko já říct. Já už mám coin back full. Je blbý teda, když nazbírat teda full coiny, tak s vám vlastně zmizí úplně všechno. Tak, no. To je celkem blbý. Jinak je to černá, je to Barča. Jasně, budu mrtvá. Já jsem si to myslel, že máte jí tak nějak divně poskakovala předtím, no. Taký střel holka, ale už. Ne, já už budu mrtvá. Tak nebudu, očividně mě nechává, ale už mě můžeš zabít, protože už nemám co sbírat. Tak víte, když se tak vezme, no. Když už nemáš co sbírat, tak se můžeš nechat zabít a budeš doufat, že šerif vyhraje.
Já si nejsem, no dobrý, že mě teďko zabila, já si nejsem jistý jaká v tom, že jestli se ti to náhodou nestratí, víš? No, když vyhraješ, jakože když vyhrajou ne. Inocenti, tak by ti to mělo zůstat. Ne, zůstalo mi to tak či tak, mám jich 33 už. Jo? No. Okej. Dobrý, jdem prohledat teda kafeterii, já jsem ještě zvědavý, jak to tady vypadá. Jo, dobrý, koukni se tam. Možná si samovolně by si mohl sednout, jinak nevím. Jinak dobře. Máte tady i beach volleyball, nebo jakoby takový hodně. Tak jako pro jednoho hráče. Umíte si představit beach volleyball, kdy hraje jenom jeden člověk. Ježiš, to je mrňavý. To by bylo vcelku cool. A kdo zvítězil? Ne, Inocenti. Jo? Asi na čas vyhráli. Jo, ne, tak mám 33 stále. Jak já to říkám, teprve jdu teda nahoru. Koukni tam nahoru, honosné. Nevím, kde seš. Jo, tam, ano. Jako hezky tam i vyniká ten baráček teďka, jak je hezky takže modrej, novej a tak. Maki, dokážeš si to představit, že byste jí takhle seděla, jo? Jo, umím, přesně tak. Bohužel v baráku nemáme, jakoby, jak to říct, nemáme balkónek, takže můžu maximálně si otevřít okno, dát si tam židli a čučet. Bejt taková ta bába, si, která čumí a všechno chce vidět. Přesně, ale já jako asi moc jako daleko neuvidím. Já většinou koukám buď do zahrad, anebo na druhou stranu taky do zahrad, takže vlastně nic neuvidím. Ani nikoho nemůžu očumovat, i když jeho sousedy. Tam vidíme velice dobře. No, to teda vidíme, to vidíme úplně totálně všude, tyjo, takže já se tam vidíme říkám krásně. No. Jako, ještě někdo vedle. Ne, holka, rezavá holka je po jo, mně. Byla jsem první oběť. Já druhej, no. Skvělý. Jsem si čachtal nožičky. Čachtal jsi s nožičky? Ano. Já jsme zase ve hře. Sakra, já jsem se nekoukla na ty mapy. To je v háji. Teďka tady máme hotel. Klasický, chápeme se. Tady s tou zelenou vodou. Já se tím, že tam nedají modrou vodu a už někdo už umřel. Nevím fakt? Kde. Jo. No jasný, už tam bylo něco jako zabití. Balónek, pojď sem. Balónek. Jo, pravda, sbíráme balónky, ale teďka chci koukat, kdo mě zabije. A teďka Venda vy... Ne, Venda, to není dobrý. Já jsem dole, já tady sbírám já balónky. Já jsem tě právě viděla, no. Ale tady taky balónek, tady koukneme balónek. Jako mělo bych asi být víc, no. Že jako, že fakt ty coiny to prostě převyšujou. Navíc, když prostě vezmete ty všechny coiny, těch 40 coinů, tak jste prostě v háji a už to nemůžete sbírat. Takže to je jako na prd, to se mi vcelku nelíbí. To je hodně na prd, no. To je napadat. A většinou jakoby těma coinama vždycky nějak jakoby projdete. Tato holka je taková... Nějaká holka tady zase má ty rezavý vlasy, tak ta umřela tady, jo? Jo, tady zdrzavá holka je tady z dole ještě jedna. Jo. Oni jsou tady totiž dvě. Nevím právě, kdo je ten zabiják. Zatím... A! Bára zase. Jako vážně? Jo. Bařeno! Má to cenu s ní hrát? Asi tak. Ty to kupuje, o cože jo? Už to úplně vidím. Upřímně bych se nedívala, někteří lidi to tak dělají. Já si tady kouknu tady do ložnice, teda do Tokio. Je, hele, radikál asi vaří. Vaří? Asi vaří, no je uplotný a stojí tam, jak kdyby chtěl vařit. Ježiš. Takže doufám, že vaří pro mě, protože furt si stěžuje, že mi Venda nedává najíst, tak jako doufám, že mi teďka něco hezkýho vaří. Okej, dobře. Je to pravda, já jsem ho teďku na streamu jak jednou napsal, že Maki, máš hlad? Já i bač vařil. Nemáš hlad nebo nemůžeš mít? A já bych, co ježiš, proč? Já, když tak za tebou je Bára. Vím o tom, no, já tady chci sbírat další ty... Nech mi je... Míče. Ježiš, nech mi ty míče, já se chci sebrat, bože můj. Já jdu zatím do kina, budu doufat, že tady ty míče jsou a bohužel jsou tady i coiny. Jo, tady někdo umřel, ano. Dobrý, teďka máme to. Příště pokud už vím, jak poznat, že to je Bára možná. Teďka tady radikál píše, že prej. Já jsem iba vařil. Jasně. Ano. Sakra, už mi to zase zmizelo. Dobrý, já nevím, kolik ještě máme času. Ale ona stejně určitě běžela někam nahoru, tak takhle budeme koukat, kdyby náhodou se tam jako objevila, jo. Jasně. A očividně je teda opatro vejš, či vejš. Je bohužel blbý, že tady v tom, vyhráli jsme, že se tam trošku neliší ty zvuky, že to je furt jako stejně na hlas. Jasně, no. Teďko, Barča umřela a já, ha, co? Kolik už mám těch, mám jich 66, to je dobrý, ne? To je vcelku dobrý, jdem se tady kouknout zera na nějakou mapu, pokud tady teda, ne, vypadá to, že asi ne, tady teda mezi těma třema nemáme, tak dáme office třeba.
To je úplně jedno, jinak mají tady hezký jako fíkuse nebo něco takového. Fíkuse? Co? Nevím. A to prostě, možná další hru bychom měli nějakou větší šanci být Murder nebo Sheriff, protože už je to, nevím, čtvrtá, pátá hra, takže bychom na to mohli mít jakoby více šanci. Mě to například ukazovalo furt, že 10%, takže úplně k ničemu, podle mě. No, teď já mám... už mám teďka 16, tak no, ničemu. Tak nic. Takže venda něco je. Proč bych měl být něco? Já nevím, zněl si tak, jakože takový to, že jsi se dostal jako něco, ale musíš dělat to, že jako ne. Proč mě hned podezříváš? Co to je za no, kravinu? Jako... Hele, ty to děláš, i když mám ty vůbec 3%, tak já nevím, ne co jedno. Řešíš. Jasný, ty mě můžeš. Ano, přesně tak, já můžu, že jo. A? Někdo umřel. No já mám ten invisible taky, že jo, takže nic, no. No, nikdy člověk neví. A zabila tady zrzavá holka, byla meta. A Venda od tam tuď jde, Venda, ukaž ten já jsem šel od někud jinout, bože můj. Ne, určitě to šlo tvým směrem. Ne. I věřím tomu, já že teďka sbírat, to zakrýváš, proto sebrat, mě nechceš zabít. Ne, já si jdu sebrat hezky míče. Radikál, ty mi to kradeš tady. Jo, lidi, myslím si, že jsme našli viníka, je to Venda. Proč si to furt myslíš? Protože tím směrem, odkud jsem já šla předtím, tak nikdo proti mě nešel a ty tady máš slepou uličku. Jasně. A? Nikdo zase umře. Já tak Vendo, jo, tak tady... čau. Já to věděla, já to věděla. Ty furt máš keci na to, tak tě rovnou teda zabiju, no. Já to věděla, že jsi to byl ty a jak úplně, já mám ale invisible. Houby, už jsi to změnil, aby jsme to věděli. Radikál je zrovna šerif, děláš si ze mě srandu? Radikál, doufám, že mě pomstíš a pak si dám poslední svoji večeři. Ne, předtím jsem si dala vlastně svoji poslední večeři. Tak to bylo zabití jako... Easy. No právě. Já jsem právě tam na něj čekal, až on vyleze a on najednou vyleze. Já švih a už to tam bylo. Jako, byla to hodně dobrá trefa, ale vidíš, holka, možná, prosím, traf se. Traf no, se. Já si zase znova počkám. Kurně, ale ty partikly tam. Jo, a jo, vlastně, ty máš ty partikly, ty máš dobrý nůž, ty jo. Já jim odkud jsem sebral, myslím, že jestli mi to nikdo nedal tehdy, já už to nepamatuju. V celku jako hezký nůž, musí se nechat, ale vypadá to nadějně, že by Venda mohlo umřít. Počkej, koukneme se, jestli tam náhodou, ne, nikdo tam není, bohužel, teda no, tak já jdu za Štěpákem. Čau! Počkej, jak Viktory? Jak to, že jsi vyhrál? Já nevím. Ona, jestli se náhodou netrefila do Innocenta, že jí tam nestál předtím. Jo! To je možný, to se občas stává. Jo, tak, nic, tak no. To bylo easy, takže dobrý. Takže svoje coiny jsme nezískali, super. No, že S, jo. A odhadla jsem tě dobře, viď? Že jsi Akra. Měl, že jsi měl to, jakože, jak jsi dozvěděl, že jsi Murder, tak najednou, jo, já vlastně taky jsem Innocent. Samozřejmě. Už je to hrozný, jak mě makina tak je prokoukne. Tak, já se hezky s tím svoje bueno. Bueno. Bueno, chápe to snídaně moje. A měl jsem opět 16% a úplný hovno. Dobré, já jsem kytka. Co? Jak jakože hned první? Radikál podle mě, radikál. 100%. Protože hned ke mně letěl a hned kuch. A já, no skvělý, no. To byla pomsta. To byla pomsta za to minule, víš. Už docela se teďko divím, že tě zabil, protože jsem si myslel, že takový to, ne, budu s tebou soupeřit o machinu, teď je moje. A mě ještě nezabil. Já myslím, že tebe zabil právě. Ne, mě ještě aha, nezabil. Takže tebe určitě nechá jako poslední, já už to úplně vidím, anebo tě nechá úplně kompletně celou. Kompletně celou, vlastně ti nic neusekne. Ano. Přesně tak to znělo. Já tady hezky, já jako necháme prostě fajtit, já se tady budu v klidu sbírat jako míče, jo, chápeme se. Jako co jinýho dělat. Chodit pře... Jak to, že tady je nůž? Ty vole, on je tady. Honč, za mnou. Tak jsem mrtvá. Vidíš, Vendo, ani předpovídat neumíš budoucnost. A on mě nenechal. Bože, se divím. Ale samozřejmě kouknem na jeho hru, jak vítězí. Protože má krásnou kosu. Já si myslím, že ho obdivují po každý, jo. Má ale... kosu, jo.
On má klasu. Jakože fakt vypadá a jo, dobře. Nějaká ledová, to někde vytradoval nebo nakoupil, no? Vůbec nevím, ale míčky moc nezbírá, jako, očividně jako to prostě neto. Což jako nedivím se. Radikal bohužel umřel, dostal mezi oči a spadnul, celkem ve vzduchu tě asi očividně zabila. To nevadí, bohudík, Innocenti vyhráli, takže jsme vyhráli my. A já bych to tady ukončila, vůbec mi nevadí, že jsem nebyla murder, protože to je pro mě většinou vždycky takový stres. Takže já si budu užívat to, že jsem byla Innocent, ani šerif jsem nebyla a že Radikal umřel. A Venda taky. Jej, tak. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.